Jaromíre, tak moc děkuju, prosím tě, kdy jsi naposledy stál na živém ledě, myslím někde na rybníku, pamatuješ? No tak na rybníku já jsem ti to právě tady říkám pánu, se něco si honí hlavou, že jsme tady jednou možná v dobách dorostu a to už je hodně dávno hráli. Pane Vymazale, prosím, přivítejme potleskem jeden z pamětníků. Muž, který v peříškách strhá hlavu do plynové trouby, teda vlastně do elektrické. Dneska bydlí v Přenovicích, je produkčním České televize. Martin Dejdar. Mladý showman, moderátor, herec. Zatleskejte prosím Martinovi, protože Martina Dejdara na hrušeckém ledě možná až bude mít hrušecký hokej 90. Všechny, kteří jsou za mantinely a sledujeme zápas. Tady je to Praha Hrušky. Praha a je to blížíme se. Ale pozor, teď musí zbystřit ten Hrušecký. Velká šance a výborný jako hokejový klub Hrušek. Jirka, kdyby nám počítali 2 za 1, co to by nešlo? Máme těch 80. Tak dobře, to neprošlo. To dobře, Karel Kolák ze mě nebude. Pozor! My jsme chudá obec, tak jenom jedno. Myslím, že tady v Hruškách se to sluší. Prostě takovýhle Winter Games to hned tak někde nemají. My už jsme jedny zažili v Rakousku a byly to plavecké závody. Tady jste na tom daleko líp než někde v Alpách.